Hezký den, ahoj. Rozhodli jsme se vám prostřednictvím videorozhovorů představit umělce, kapely, výtvarníky z Vysokého Mýta. A jako první naše pozvání přijal Adam Čuřík. Ahoj, Adame. Ahoj, ahoj. Začnu možná trochu netradičně, než se dostaneme k tomu vlastně, co všechno děláš na té umělecké sféře, tak čím se živíš v normálním životě a jak ses k tomu dostal? Hele, tak je to takový pro muzikanta netradiční, ale jsem kadeřník. Jsem kadeřník, zabývám se pánským střihem a holením fousů. A dostal jsem se k tomu tím, že jsem před několika rokama zkoušel konzervatoř, ale tam jsem se nedostal, podělal jsem to, takže jsem hledal nějakou jako alternativu narychlo, bylo to fakt strašně narychlo. A hledal jsem prostě něco, kde se nebudu muset tolik učit a hlavně, abych něčím za 3 roky potom byl, takže ideálně nějaký učňák, ale tady na Mejtskou Karosu jsem nechtěl. A pak jsem prostě řekl rodičům, ať prostě ukážou a vyberou mě něco, co prostě na co ukážou. No a mamka zrovna ukázala na kadeřníka. Tak jsem kadeřník. A proč nestříháš holky? Proč jenom pánský střih? Hele, mě to dámský. Jsme to dělali na praxích celý 3 roky a mě to prostě neoslovilo. Jo, bylo to takový zdlouhavý barvení a všechno nějaký melíry. Strašně zdlouhavý to bylo, jo, ty procesy. Mm-hmm. A možná by v tom bylo víc peněz, nevím. Jo, ale nějak mě to nenadchlo. Prostě ta pánská rychlá práce. A tak zase okruh kamarádů máš relativně veliký, takže asi je koho stříhat. To určitě. A když teda přejdeme k té hudbě, jak ses vlastně k tomu dostal? Hele, už tak nějak tyjo, od školky. Nějak už od školky jsem začal tak nějak zpívat a poslouchal jsem hlavně Kabáty, takže prostě to je doteď takový jako můj největší vzor, co se jako hudby týče a té profesionality. Tak chtěl jsem zpívat a chtěl jsem na všechno hrát a už ve školce jsem prostě zpíval Kabáty Mají motorovou, ačkoliv jsem nevěděl, jako o čem tam vlastně zpívá, jo. Já myslel, že tam zpívá o nějaký motorový pile, jako. A přitom tam zpívá o jiných věcech. Ale, a jo, tak prostě od malička už jsem tak nějak zpíval, takže k té hudbě to přišlo relativně samo, no. A tak pak jsi chodil do Zušky, nebo jaký je v tomhle vývoj? Pak jsem v první třídě nastoupil vlastně na solovej zpěv, který jsem pak po roce musel ukončit, protože jsem měl uzliny na hlasivkách, mm-hmm. který mám teda doteď, takže já bych zpívat jako oficiálně neměl, jo, ale zpívám furt a baví mě to. No a pak vlastně ve 3. třídě jsem tam nastoupil zase a pak myslím nějaký 9. třídě, že jsem skončil na solovém zpěvu a přesunul jsem se na populární zpěv. Jo, což znamená, že vlastně jsem tam zpíval moderní písničky, moderníma technikama hlasů, cokoliv, co se týče, prostě nespíval jsem lidovky, ale moderní písničky. A tak teda, co všechno ovládáš za nástroje, nebo čeho všeho jsi schopný? Takhle, já si myslím, že jsem schopný jako naučit se všechno. Jo, kdyby jsi teďka mě dal do ruky nějaký nástroj, který jsem v životě ani třeba neviděl, tak si myslím, že jsem třeba do měsíce schopný se na něj naučit. Jo, že v tomhle tom ten problém jako nemám. Takže co ovládám? Co fakt jako ovládám, tak bicí, kytara, zpěv samozřejmě. A od toho se to odvíjí, že jo. Pak tam mám klávesy, bas kytaru. Zkoušel jsem dokonce i na housle. A samozřejmě flétna, že jo, na kterou jsme všichni hráli v první třídě. Takže ty ovčáky štveráky bych snad zahrál ještě. Běžel ovečka hore do kopečka. Přesně tak. Já jako tak, když si tak vzpomenu, kde jsem tě já poprvé zaregistroval, tak to byl Hlas Vysokého Mýta. Jak na tuhle soutěž vzpomínáš? Hele, bylo to super. Bylo to strašně super vlastně moje první a poslední soutěž, ve který jsem byl. A na dobrém místě jsem se umístil, za což jsem teda rád, ale zpětně jako ta soutěž mrzí mě, že ta soutěž jako nepokračuje furt, jako samozřejmě teďka to možný jako není, ale že nepokračovala ani třeba minulý rok. Víš, že prostě je kupa lidí, jako který chtějí zpívat, chtějí si zkusit třeba zpívat na tom pódiu, ale prostě tu možnost nemají. Jo, nemají
tak blízký kontakt s tím, co se tady na tom pódiu jako děje. V podstatě oni jdou na koncert a nevědějí o tom nic, jo, co ten člověk na tom pódiu dělá, proč dělá tohle z toho. A to ten hlas ti z části nabízel. Mm-hmm. A tak jako tak, že si nemyslíš, že by třeba bylo v mýtě málo talentů nebo vůbec? Myslíš, jakoby, že ta soutěž může pokračovat každý rok, že je dostatek jakoby, účastníků? Mohla by pokračovat, ale musela by mít silný promo. Ani bych se nezaměřoval na to, na ty mýtské talenty, ale třeba na talenty jako z okolí. Mm-hmm. Jo, že co vím, tak moc takovýchhle soutěží jako v Pardubickém kraji nejsou, takže jako kdyby... Takže se víc jako regionalizovat. Regionalizovat, ano. Takže by to za mě jako bylo super to jako obnovit a hodit to víc do toho regionálního kruhu. Mm-hmm. A když se tam v jakých všech projektech seš, byl jsi, budeš? Tak hele, samozřejmě dvě kapely mám a pak ještě občas chodím do dětského sboru, do Rubínku od hudebky. A pak teda práci. A to je asi tak jako všechno. Jednu dobu jsem i bicí učil, i kytaru jsem učil chvíli. A takže jako ono toho bylo dost, plus ještě pak muzikál byl, i ty kujebáku tady mejckej. Takže jako dost toho bylo a myslím, že dost toho ještě bude přede mnou. A jak se, když jsi mluvil o muzikálu, jak se k němu dostal? To jo, to bylo takový zvláštní, protože já už jsem tu dobu s hudebkou neměl nic společného. Já už jsem tam nechodil do té hudebky a najednou mě volá neznámý číslo a David Lukáš mě zavolal. A říkal, hele, měl bych pro tebe hlavní roli v muzikálu. A říkám, učkej, jak jako hlavní roli, já jako jsem nikdy nehrál, maximálně jako trošičku umím zpívat. Ono, ona to je hlavně pěvecká role. Jo, ale spíš mě zarazilo to hlavní role. Jo, toho jsem se bál asi nejvíc, ale tak jsem pak šel, tak jsem mu na to kejvnul a šel jsem na čtenou zkoušku. Jo, to je, máš prostě papíry před sebou a s těma hercema si to čtete navzájem, ten scénář. Jo. Ale už s nějakýma emocema, s nějakou mimikou, jo, ale to já jsem vůbec jako nevěděl. Takže já jsem tam přišel a teď tam ty herci z toho dramaťáku, ty učitele, že jo, Filip Janouch, který dělal režiséra, a David Lukáš tam pak taky byl. A já jsem si vzal ten scénář a fakt jsem ho četl jak knížku, jo. Tam žádný jako emoce, ani žádná mimika nebyla, já jsem do toho čuměl. A jako fakt jenom jsem to četl, jako když čteš nějakou SMSku nebo něco. Jo, tak jako to bylo zlý, ale pak jsem se to nějak naučil, no. A jako byla to dobrá zkušenost, no. Hráli jsme to, myslím, 2 roky, teď jestli se nepletu. A jak vůbec dlouho takový projekt vzniká? Ale co vím, tak vznikal dlouho. Už jenom, že rok to kluci psali. Mm-hmm. Jak hudbu, tak vlastně scénář vznikal v jednu tu samou chvíli. Mm-hmm. Jo, a pak v podstatě rok jsme na tom jako všichni dřeli, než jsme vyšli na tu premiéru. No. Tak kdyby přišla nějaká podobná nabídka, šel bys do nějak podobného projektu znova? Určitě, hele, mě to fakt strašně bavilo. Fakt strašně mě to bavilo, nejvíc asi ty afterparty, ale, ale ne, jako i ty představení. Já jsem takový jako showman, takže já jako se rád vyřádím před těma lidma. Vůbec mě není studno jako něco udělat někde na veřejnosti, takže pro mě to byla šance, jak se zviditelnit, no. A myslím, že jako dobrá šance to byla. Sám působíš, jak jsi říkal, ve dvou kapelách, akorát úplně v jiné roli v každé kapele. Je to pro tebe spíš schizma, který ti dělá problém, nebo ti to právě jak navzájem obohacuje? Hele, právě že vůbec. Jak to jsou jiné role, tak zároveň je to úplně jiný styl žánru. Je to úplně jiný žánr, ta kapela. Třeba Echonaut, kde jsem na bicí, tak tam ani texty psát nemusím, melodii vymýšlet nemusím, tam prostě frontman Piškot, zdravím, přinese text a nějak hotovou hudbu a my to prostě jenom tak zahrajeme, aby nám to sedlo všem. Jo, ale tady zase u té mojí druhé kapely, u The Excited, taky zdravím, tak jsme vlastně, tak tam píšu zase texty já, melodii dělám já, ale už hudbu děláme společně. Jo, takže já přinesu jenom text,
a nějakou melodii a spolu na té zkoušce už tvoříme. Je pak ta aranžerská práce. Hudu, jako... Takže ta aranžerská práce, už to není jenom na mě, ale je to na celý té kapele. Jo, takže ty role se mě tam fakt jako nepletou. Co se mě jediný plete, tak s Echonautama máme písničku Zapomenutá a s The Excited máme písničku Ztracená. Takže občas ty názvy se mě jako prohoděj a nedělá to dobře, ale jsou to jenom, je to jenom tenhle ten název a zbytek aha, jako je v pohodě. Jak ty sám tvoříš? A co si myslíš, že je dneska pro mladý nebo začínající umělce těžký? Co je vlastně na tom jakoby celým procesu vzniku a prezentace to nejtěžší? Hele, nejtěžší si myslím, a bylo to i pro mě, a doteď to je pro mě těžký, vůbec začít. Jo, úplně takovej ten můstek k tomu něco jako udělat. Jo, vůbec začít s nějakou třeba vlastní tvorbou, jo, plus pak samozřejmě máš hromadu dalších otázek, jako co dělat za styl, jak zpívat, jestli zpívat nebo hrát jenom na kytaru, jo, jestli psát v angličtině, v němčině nebo v češtině, jo, jestli dělat hip-hop, rock, cokoliv. Takže nejtěžší na tom podle mě je vůbec jako začít. Udělat si nějaký ten můstek, nějaký skokanský můstek a z toho můstku skočit prostě do té vlny těch nápadů. No, a pak už se s tím prostě musíš nějak popasovat. Pak sehnat ty zbylé muzikanty a... Pak sehnat ty zbylé muzikanty, ano. Pak sehnat hraní. Ne, ale... Takhle ta sněhová koule jede. No, ale víš co, dneska je strašný jakoby problém, že už dneska nikdo nechce zakládat jako nějakou kapelu. Nejdej bože nějakou metalovou nebo rockovou kapelu. Jo, to už je podle ostatních, co se jako myslím, také jakoby pasé. Takže jako myslíš, že teď je doba sólových interpretů, nebo... Teď je doba sólových interpretů, ale je to taková doba spíš těch rapperů a takovej těch, já jim říkám básničkáři, jo. Tím nechci nikoho urazit, no když... Ale je to doba takových jako básničkářů, rapperů, který prostě si udělají hudbu v počítači a pak jdou do toho studia už s hotovou hudbou, jo, nasemplovanou a... Na jednu stranu je to dobře, samozřejmě je to jiná doba, je doba moderní, prostě jsme v 21. století, takže prostě ten hudební posun musí nějak být. Jo, ale pak se s těmahle lidma bavíš a oni ti řeknou, ty vůbec nevíš, co to je jako za trauma vůbec něco takového dělat. A já na ně jako, jak já jako nevím něco takového dělat, ty musíš sebrat celou kapelu, musíš sebrat milion aparatury, abys vybral ten správný zvuk a měsíce třeba mořit jako potit se ve studiu, abys vůbec měl nějaký celek, jo. S tím, že to pak třeba ještě přetáčíš. Jo, to zase oni tohle to jako neznají a to mě zase na jednu stranu mrzí, že někdy bych si s někým chtěl takovým jako otočit tu roli. Jo, že bys nemusel dělat ty kompromisy a prostě všechno to bylo... Ano, ano. Abys byl orchestra jednoho muže. Ano, přesně tak. Jaký máš vlastně v hudbě ambice? Jak vůbec směřuješ to k tomu, že jsi mluvil o tom, že se dá se na konzervatoř být prostě profesionálním nebo poloprofesionálním muzikantem? Hele, já v tom zas až tak jako rozdíl profesionál, poloprofesionál nevidím. Protože... Spíš to myslím, jestli ti jde o to jako jenom mít z té hudby radost, anebo i to vlastně tlačit a někam jakoby směřovat výš, co nejvíce posouvat, s tím samozřejmě pak můžou přijít další jakoby média, honoráře a celkově to pak jiný vyústění toho, že nejde o to si jednou za měsíce sobotu někam zahrát. Jasný, no. Hele, těžko říct, jako já bych byl strašně rád za oboje, jo, já prostě jsem kompromisní člověk, takže bych z těch dvou případů vycucal nějaký jako kompromis, jo, ale ne vždycky to jde a nikdy není pravidlo, že bych já mohl být poloprofesionál nebo profesionál. Jo, ale kdyby prostě nějaká tahle ta příležitost byla, nebo nějaká tahle skutečnost byla, tak asi bych do ní skočil, jak do té poloprofesionality nebo do té profesionality, tak bych do toho skočil. Možná bych pak litoval třeba, co se týče té profesionality. Asi bych možná litoval, ale furt by mě to bavilo. Protože já hudbu miluju a v podstatě pro nic jiného nežiju, takže pro mě by to byl zase na jednu stranu splněný sen.
Co tě baví kromě hudby? Kde tě může člověk potkat? V hospodě. Nebo ne, samozřejmě tam, v hospodě. Chviličku mě bavilo posilování, když to jako na mý struktuře není vidět. Ale jako můžu mě fakt lidi vidět, baví mě strašně moc jako chodit po městě. No, takže lidi mě můžou kolikrát vidět na náměstí a všude možně. Samozřejmě pak je to, že večer mě vždycky všichni vidějí v hospodě. Jo, takže asi i to mě baví. A tak je to ta společnost lidí, jako teď. To, co teď spoustě lidem chybí v tuhle tak, chvíli. Já jsem společenský typ. Kde myslíš, že budeš za 10 let hudebně? Ty jo, to je složitý, protože já ani nevím, kde budu za rok, kde budu za měsíc. Kde budu za 2 měsíce, takže za rok, za 10 let. Těžko říct, jako chtěl bych se určitě nějak někam dostat jako do povědomí lidí. Jo, že bych úplně, neříkám, že bych furt chtěl být zahrabaný jako ve zkušebně, mě to taky baví, ale ty koncerty jako bych už jako chtěl. Jo, že prostě člověk to dělá tamhle, já jsem to včera počítal schválně, jak dlouho chodím nahrávat a teďka 1. ledna to bylo 10 let, no, takže takže prostě za těch 10 let. Už můžeš těch prvních 10 zanalyzovat a podle toho tak, nějakou, tak. Odvodit chyby a plusy těch prvních 10 a přesně nastavit tak, do druhých 10letky. Takže jako za 10 let, za dalších 10 let bych už chtěl mít třeba hotový album s obouma kapelama. S oběma kapelama, jo. Třeba 2 alba hotový. Mm-hmm. A co bych chtěl hodně, tak za 10 let už jet nějaký třeba festivaly velký nebo nějaký turné, aspoň třeba před kapela nějaký kapele, jo, ale fakt nějaký turné prostě celý měsíc, jako každý víkend třeba jako jezdit někde, jo, to bych chtěl. Takže asi tam se za 10 let vidím. Tak doufám, že si to splní. To byl Adam Čuřík. Děkuji za pozvání. Mějte se, čau.